Sus Libertadores. Víte do dalšího pokračování hry Seven Days to Die. Takže já jsem tady začal, trošku jsem to tady uklidil. Chci dělat jedno patro. To bude taková ta střílna, tady to chci vyplnit, vybetonovat a nasrat sem jenom tohleto. Vydrží to hodně, ale je to teda drahá sranda. A nahoru pak ještě jedno patro a tam bych už měl věci. Takže budu potřebovat hodně materiálu. Teď jsem získal teda díky tomu klofání tady skoro tisícovku kamene, což je krásný. Dneska nevím, jestli budu dělat nějaký chujovinky, no chtěl jsem se někam podívat, no, ale když jsem začal tohle, tak budu v tom pokračovat. Jo, on nemá energii, chudáček, hasák dochází. Tak, teď už mám konečně všechno, co jsem chtěl. A jdem na to. A míchy, za 4 hodiny máme 500 betonů. A furt toho kamene je málo. Furt toho kamene je málo, takže... A měj se z toho po a posereme se. Tak to ne, to ne, to žádný posrávání nebude. Co mám tady k jídlu? Tady asi nic. Tady máme jídlo. Všechno syrový, no tak si dám nějakou konzervičku. Ze 2 vajec neuvařím nic. Zacpeme pupek. Jo, ono to doplní, koukám, taky málo, něco málo. Takže když je... Ne, není čas, já jsem chtěl vzít ty framey, rebar framey. Kde pak vás mám, já jsem vás někam strčil. Tady jich je 77. 77, to bych mohl vyplnit. Do piči, už tam zase někdo beká. Noci jsem je tady drtil čůzy. Zas tamhle ta piča. Johoho. Dobře. Na jednu ránu. Super, tak dále. Tak přeběhnu sem jako ten správný přeběhlík. Hop, hop. A je tu Bertus Lido. Op, tenhle frem tady klidně můžu nechat. Dle zjištění. Který jsem nic nezjišťoval. Na stejno. No a tady to všechno chci udělat z betonu. Ale kuš, kam lezeš ty hajzle. Udělat betonovou desku. A tu desku. Ale tady to nějak nevychází. Tamhle sloupím, kde tady je jinde, vole, nebo mám halušky. Jo, to jsou halušky, to je dobrý. Šupají, hajzl jeden. No, vybordelně. Tady to opravit. Stěny ty pak nějak upravím, nechám tam klidně děury. Tady ty krásně držej. Doma, než jsem začal něco budovat, že? 23. den. No, no tak. Já nikdy nikam nespěchám. Do ruchu jdu daleko, mládí v prdeli. Takže co, já se budu honit, kurva, na starý kůň. Aha, tam to asi bude blbě zabetonovat. Záleží, kolik toho betonu bude potřeba. Ale málo toho asi nebude. Šup. Je, no potom se mi stejskalo. Postavím takovou malou základničku, kterou pak postupně. Aha, došli, kurva. A na to potřebuju pec, že? Pec nám spadla. B, vole.
Rebar, no jasně. Hlínu, železo. Tak něco tady mám, jdu se podívat, kolik se mě to vypeklo. Hele, šulibrk. Jinak jak někdo mi psal, že to dává dvojnásob. Ano, napíše mi to dvakrát. Nahoře bonus. Damage bonus. Typní. Dobře, 605. Tak to dává díky těm lupám, co mám na nose. Moc jsem měl tady policajta, ale hajzel se vyhodil do vzduchu, neboli se tam tak hezky rozprsknul parchant. Jeden, tak kolik máme betonu? 220. Tak jo, já jsem u betone. To vemu si. Tam jsem to fláknul, tadyhle to je bezvadný. Hasák teď nepotřebuju. Kolik toho z toho udělám, to jsem teda zvědavý. Moc to asi nebude, ale každopádně kameny mám furt málo. Tak tady je toho nakopání mraky. Tak a 10. Po 10. No i tak toho moc neudělám. Uděláme základ aspoň. Ale ta reakce... Komu jsi to jízle? Ta reakce, která je taková... zpomalená. A jo, jde to. Lepší než to tam mlátit. Hasák. Počkej, tohle je na opravu. To taky. Bude to? Jo! Ha, už došel beton, výborně. S tím se dalo počítat, ono teď se míchá, tak já zatím můžu tady pokračovat v klofání, to je vždycky na 3 rány. Kdyby to dávalo víc kamene i při přikrčení. Dává to sem tam XP, taky drobáčky, ale tak nic. A dělá to menší kraval. A mám kámen, písek, paráda. Nemusím pro písek na poušť, tady toho je. Dělám si tady takovou věž. Akorát tady toho dost překáží. Tam ten zbytek asi zlikviduju pak. Dochází energie. Musím dávat majzla, protože mi sem furt leze ta šupka. Ten pilíř je ty vole. 1500 to má taky. Že jo, klidně můžu tak nechat, ono vypadá oslabeně, ale pevnost to má stejnou. No, tohle to už bych likvidoval. Ale to dává hubý kámen. Uvidíme, jestli to hapá. Hej, až na to. Hajzel drží. Srovnám terén, i když tady tu část, no tu část asi nechám pod ten vchod. Ten tu vchod tadyhle.
Možná to pak rozšířím, kdo ví. Můžu se podívat, jak to tam vypadá. Dám rovno dělat další. 4 framey bych potřeboval. V peci mám teď volnou. Rebarboru. Tak já nevím, 50. Je to tady rychle, to je paráda. Watch iron, jo, spravím si tyčku. Míchajda. Tady už je namícháno. Ne, hopno, prklačku. Namícha další várku. No, cementu mám ještě furt dost a písku taky. To teď zase přibylo. To je na 20 bloků. Asi tak. Mě, ale jsem slít. Psa? Ježiš, to jsou hnusný textury. To je krásné, až to bude hotové. No tak, co znamenají ty sekance? Nějaká tlupa sem jde, nebo co? Pink. Cingilingy. Nemáme nic. Proč to dělám složitě, když to je jednoduše, že? No jo, tamhle je návštěva. Návštěvník. Spinkej, brouku, spinkej. Nemáš další. Čupka mě tady prošla v noci skrz obchodák. Bych potřeboval, aby se mě respawnoval. Tak, jak to tady vyzerá? 50, výborně, teď to můžu cítnout. Tady na to potřebuji level 80, abych to mohl vyrobit. U obchodníka nevím, jestli to bylo, jsem si to nějak nevšiml. Sekiru tady potřebujeme. Jdeme do práce k sekiru. Jinak DZ-ko už vyšla verze 1.0, kdo to neví. Maniak udělal první díl. DZ-ka, tak se můžete na jeho kanálech podívat. Trefil jsem se? Jo, trefil. Aha, nemám co tam vrazit. Kša. Kšávo bludo. Ty jsi obluda. Seš, už jsem řekl. Ne, ty jsi obluda. K tomu hnusná. Taky pálek, no jo, samozřejmě. Takže kopu nějaký kámen ještě a spolu se podívat na střechu jednoho nebo dvou budov. Asi jenom na střechu, nic mě moc nechce, uvidím. Forge Iron nějaký má. No, na ty spajky. Toho bude potřeba hrozně moc k sakru.
Čus. Tady to zarovnám. Naběhnu ještě k míchačce. Ať se to míchá a... No, betonek už zasychá, pravda. Koukám, nový povrch. Jsou tam cecky nějaký. Samej cecek, tyjo. Mně stačí ty cecka, ty, co tady chodí, ještě musím mít cecky z betonu. Neříkej, že máš zase hlad, vole. Vejce došly. A žízen taky, jo. A co ještě? Ani nevím, jestli jsem ty věci z motorky vyházel, ale myslím, že ne. Protože byla noc. Noci jsem jenom číhal. Střílel. 120. 200. 300. Něco toho bude. Sem nejdu, stále furt, tamhle na ten mudrej, tam se chci podívat, jo, tam tuším něco je, tam tuším něco je, a já to chci. No jasně, plný kufr. Čekej, pojď. Mňam, mňam. Máme plno. Jo. Pixla blbá. Ještě to odnesu, uklidím. On se zatím namíchá nějaký betonek a třeba tam najdu něco užitečného. Zatím to netřídím, to pak všechno budu muset přenést tam na to místo. Když třeba taky ne, třeba to přenášet nebudu. Mechanický šípy, hlama, rukavice, nitrát. Ne, to ne. Brokový náboje, trubka, plast, pistol, hasák, plast, barva. Vyfláknu sem. Jo, hovno, tam jsou návody. Tady vole. Jedna konserva kukušice. Další. Tak jak je to ještě s místem? Tady to je taky skoro plný. Vrenč, ten už to má skoro za sebou. Peníze. Střelný prach, droga. Jo, jich mám 9 tady, kuky. No, dobrý, stačí. Motorka je skoro prázdná, zajedu se tam podívat. Ať mám nějaký body z zombíku, protože potřeba honit levely, aby se mě odemkaly další věci. Aby skákaly. Budem couvat? Zatnou. Jo, to přepínání věčný, kokocký. Tak zahni, pičo. Ty vole, té. No tak ze střechy mě to připadalo, že ta budova je modrozelená. A teď je to zase červený. Tak. Já teda nevím, jaký to má chaos, jaký to má chaos, sakraš. Hele, tam by taky mohlo být nějaký nářadíčko. Tak to není to, co jsem myslel, že vidím. To jsem viděl asi něco jiného. Tady je prd. Prdele, hop. Úplný prd. A jeden zombik.
Jemní hajzle. 880, výborně. No. Kdo tu zvrací? Kdo to bude? Kdo to tu bude? Kdo to tu zvrací? Ty zombie zase bude se vrací. Aha, tady už je otevřeno. Si vezmu ruční. Vybráň. Malou. Tady už mám nějaký vajíčka. Aha. Aha. Máš to super zrcadlo. Výborně, prášky. Hrnec. A to je všechno, jo? Dobře, no. Tak jo, no. Teda dík. Hele, pane, to je pane, budeme si hrát. Tak kde jsem to viděl, sakra. No nic, tak to jebu teda, no. Nebudu s tím ztrácet čas. Jo, už to tady drtí. Jednou mě dala na budku. Motorčička. Byl jsem klamu. Úplně mě odpálkovala. Na tvrdo. Tak, jak to vypadá s betonem? Hotovej. Tak jo. Už by to mělo další. Dalších 30. To je všechno 30, víc ne. Dám si aspoň ten vrch. Já teď nevím, jak je to s průstřelem těch mříží, jestli to jde prostřelit nebo ne. Provedeme tady rekonstrukci a uděláme tady nový domeček. Jo, tak ještě jsem zapomněl. Ale vypadá to blbě. Hm. 120 ještě chybí. Tak mám nový ten. Napravený, tak by to mohlo jít rychleji. A fotky na tři rány. Aspoň, že neklesá kvalita při té opravy, i když třeba v procentech, jo, bojí, po kolika opravách spadne na trojku. Tady to stojí na tom rozbitém, taky dobrý.
Tak. Teď mám ti šutýrku. Tak nic, ty vole. Halo, nepřivez by mi někdo kamení, abych se s tím tady nemusel kopat. Chtěl ocelový klimpáč. Nebo auger, počkej, auger, vole. Auger, ten ještě dělat nemůžu. A zase, Ford Steel a řídítka na motorku. Benzínu je okolo dost. Benzínek taky. Každý malý Freddy stojí sud s benzínem. Že by to mohlo být celkem na pohodu, ne? Můžu to vyzkoumat, no. Dosáhnout úroveň. Hop. Ježiš, on je nějaký uondanej zas. To ještě nebude stačit. Kurva dráp. Dvě vejce. Nenašel jsem jich víc náhodou. No moment, tady mám taky dvě. Jsem trošku masa. Dělám si sváču. Dva kousky. Dobrý slaninky. Vajíčkem, to já rád. Žer, vole. No to nabíde. Tak, zbytek masička se skovám. No to prase jsem blbě pomenoval, to by měl být Pepa a ne ten žerik. Jo, hele. Můžu vzít sebou. Nemám motorku a tam a zas na druhé straně. Veleme se. Co ty tady schýnila na tlamo? Nemáš další kámoše? Nemáš, viď? Au. Děláme si hnát, ty vole. Já mám, jo, mám to u sebe. Bude to opravit? Jo, jde to opravit. Dva. Co? Kde seš, vole? Tady, ahoj. Jaký to je hřebíkem? Vrátíš mi hřebíky? Jsem na tebe všecky vyplácel, ty. Odles. Odleď teda, ne odles, vole. To je ok. To je ok, no tady ty. Pravím. Jo, tady jsou poškození. Co? Proč to chce ocel? Ocel už na to rád nejde. Tak nevím, proč to chtělo ocel.
chaloupu. Pěknou, možná. Díkej. Mísek uželína. No, že mísečku už nepřenesu. Ještě to dělá 20 sekund. To bude stejně ještě málo. Spajky, jak si udělám spajky. Pěkně. Dělám u sebe. Spotlight. A jo, co je tady všechno za světlo? A pouliční lampy nevrátili, jo. To mě teda serou. Vůbec je tady nějaký malý výběr, to si už můžu vyrobit tohle. To si dělá prdel. Takových krásných světel bylo možné vyrobit a teď jen tohle. Já budu vraždit normálně. Takovéhle mrtky, co oslňujou. Hotovo. Dík. Děláme podlahu. Jsou ty časy, když bylo potřeba ještě dřevo na to. Tak super, podlaha je hotová. Teď jsem ještě nezapomněl spadnout. Máš po ptákách. No, když sem vlezou, tak to má jasný. Ne, vchod tady nechám, ať si sem vlezou. Ty ohniště budu muset zlikvidovat. Tak. Něco zničili, něco málo. Ty čupko! Skurvená, kde seš? Kde seš, ty svině? Fuj, to je kunda. A proč to nešlo, já měl v ruce ten novostáč blbej. Kde je ta piča? To seš ty svině. Uříznu ti hlavu, ty čůzo. No to zposrala teda. No, tamhle se jedna napíchla. A kde je ta uřvaná, kurva? Kde seš ty? No ty vole. To si někde zalezla, svině. Naštěstí jenom jeden čuklík teda. Uf.
Jsou šoky po ránu. Vlastně už po obědě, 3:15. Vlastně kolo slyším nějaký šmejda. Nebo ser. To nic, udělám si tady ty framey. Jo, teď se budou dělat ještě ty spajky dobu. Čka. No, zase nějaká jeblá mapa. Tam už dál nic není? Jak to je daleko, daleko, na to seru. Já jsem kde? Já se nevidím. Nevidím nic. Tadyhle. Není žádný courání. Ale ta piče mě teda dostala. Čupka. Hnusná, blbá. Kde seš, čuzo? Co tady? Už se to spravilo? Nebo furt ne? Ty vole, co to je zas? Nic. Nikdo novej. Nikdo novej. Zálky to vypadá jinak. Hledíme. Co tu máte? Zase pistole. Svině. Tam není. Už jsem to zjistil. Jo, skvělý ventilátor. Tady taky nic není. Kromě skla. Nic. To je pěkný, ale. Jsem myslel, že padá celý barák. Nic, tady hledám, hovno. Hovno na hovno. Čekal jsem, že tam budou medvědi, ale zatím mi to tam nedalo. Takže teď jsem dal dělat co? Dělám další ty spajky. Ohniště. Bude zlikvidovat sakirou? To ne. Nenu ránu. To je lepší. To nemají tak jednoduchý.
No. A vidíš. Tak. Akorát já tam budu mít asi taky docela velký problém. Už nejsou, už došel, došel Forge Iron, došel všechno, kotona nechci. To bude Forge Ironu potřeba miliony. Milion hlíny. Tu mám hned za barákem. Tam odlabávám. To zbytečně dlouhý díl. Píča! Kde je ta kurva? Kde je zas ta kurva? Píčo jedna! Jebaná. Člověk nemůže dělat nic. Slyším čokla. Hele! Co oni z toho obchodňáku udělali průchodňák? Papa. No odsaď to je modro zelený, přijedu blíž a je to červený. No tak kurva, co to je? A vidím dvě a přijedu blíž a je tam jedna. Nebo jsem to zboural, já ne... Jo. To je nějaký buk. To je malej buček, hele špekoun. Čole. Stůj ty šulí brků. Kde seš, vole? To jsou šmejdi. A já musím asi nalákat. Hele, tady je. Neseš mi aport? Výborně, jeden usnul. Neseš hajzle. Já chci ten balík, mi se rozpadne. Co tam je? Ty vole. Ty vole, zase pistole. Pifek. Zda pivku. Máš můj šíp, dík.
Nazdar, doktore. Tak. Co to udělá, když teď půjdu k tomu? Zmizí to. Mhm. Je to jasně taky to chybička. Ach jo. No, proto jsem to viděl a přitom to tam není. Ach jo. No to je doba. Šmanko, to je babičko čaruje. Ty vole, to je v prdeli úplně celý, jako sflákaný. Tady taky proč projdou si jak nic. Pam pam. Jsem na tom. Trochu betonu zbylo a mě se dělají, nedělají. Já jsem chtěl jít vlastně na tu hlínu, že? Kterou jsem začal hrabat tady mezi barákama. Takže on zase bude hned unavený. Já už jsem taky unavený, asi to za chvíli ukončím ten díl. Dlouhatánský. Záber, vole. Ale já ji nemám vylepšenou. Pokračovat budu zase příště, něco udělám i bez kamery. Tam v baráku jsem byl nebo ne? Já mám nápad. Kam to vlezlo, aha, tak. Dobrý den, je doma někdo? Dobře, tak je někdo doma?
Nemůžu skrapnout, jde k tomu. Tady je otevřený schodiště. A snad tam nikdo nevleze. Tady máme pokládek. Vylepšení na buty. Proč já to ještě dosud nepoužil? Neví někdo? Moment, otevřu bedny. Nebo tam mám návod, to druhé. Ježišmarja. Tak. Jestli pak není něco na vrchu. Ale ho, jak je tady skovaný. Hajzl. Fuj ty vejšky. Fuj ty vejšky. Beden bylo dost. Nebo frameu vlastně. Frame. Co je? Aha, tam nic není. I když, kdo ví, že? Co je? To si děláte prdel. A heleme se. A už to je otevřený. Ze mě to trošku ublížilo, ale není tady nic. Ježiš, ono to je z betonu, jo. Ty vole. To je ale debilní vodárna. Tak jo. Kudy jsem sem vles? Tam tudy. Jo. Krásný vzhled. Překážej stromy, všude samý stromy. Chybí mi ta savana. To je škoda, že ji dali pryč. Ty vole, fuj. Budám, prdím na to. Pokračování příště. Než udělám další díl, tak doufám, že něco udělám. Teď se chci ještě podívat na ty škrpále teda. Ty vole, zas ta čupka. Modify. Tak. Co to dává? Nic. Nevidím žádnou změnu. To nedokážu ani opravit, jo. Moment. Já nevím, co to potřebuje. Zas ta svině tam beka. Moment, zkusím tohle. Zkusím tohle. Ne. Jo, na to bych potřeboval military ten. Jasný. No, ale mě nechodí boss. Možná taky mu je v tom teplo. No nic, teď končím. Díky, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Případně odběr, nebo video sdílejte. A teda, však to znáte. Mějte se krásně a čus.